My už tak chceme vidět. Jsi krásný. Ty už jdeš? Tak rychle, moc. Vy dostanete. No, rychlej. Rychlej. Já bych tam šel taky, ale rychle. Rychle, fotka. Můžem? Dobro, dobro, věc. Dobro, dobro, věc. Ty je to první tam závěr, Karlo, moc. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Je to.